víc než dost. Sáno, bude se z nich kůží. Sáno, měl by si říct už dost. Cizí slovy, jedna z nich loví, jak muži se loví, buď admirál nebo král. Sáno. A kde tvůj otec? Netopír. Ať přiletí zítra ráno do školy. On prosím ráno spí. Tak ho požádej, aby u vás doma vyřídil, že budeš 300 let po škole. Víc než dost.